Tak a my pro vás máme další soutěž. Znáš Storm, Aničko? Obchod? O tom obchodě jsem slyšela, ale nic od nich nemám. Náhrdelníky, řetisky, šperky, tyhle parády. Hodinky. Na to tě už je, ne? No, docela jo. A tak to každou holku, takže... Tak my teď, kluci, jestli chcete udělat radost svým polovičkám, tak každý den teď máme slevu 25% na veškerý nákup a navíc soutěžíme každý den o poukaz 3000 na tyhle ty všechny parádičky. Trvá to týden a je to vlastně každý den, takže... Každý den můžete vyhrát 3000 na nákup, to je dobrý, ne? Přesně tak, no. Tak určitě mrkejte na očko.tv jako každá soutěž. No a my si teď dáme telefonát, tak kdo nám volá do studia? Ahoj. Halo, halo. Dana Tomášková. Ahoj, Daničko. Ahoj. Danuško. Odkud tam voláš? Z domova. Z domu, a kde bydlíš? Nemusíš mi říkat přesnou adresu, jenom je to, jaký je to město vesnice? Brno-Lišeň. Kde to je? Tam jsem nikdy nebyla. No, kousek od Mariánského. Je, tak tam je krásný. Dneska nám určitě voláte ze samý dálky. Jaký máte počasí? No, před chvilku tady pršelo. Tady taky. Hele, Danuško, dneska řešíme na Facebooku téma, jaký máte rádi zmrzliny, když je pěkný počasí. Tak jaká zmrzka je třeba ta tvoje oblíbená? Vanilková. No. No a co ti zahrajeme za písničku? Od Evy Farné Leporello. Leporello, dáme Leporello. Komu to pošleme? Kromě milovníkům vanilkový zmrzky? Komu ji pošleme, Danuško? Všem? Nám tady do studia? Jo, může být? Tak jo, tak si jdeme užít. Tady je Eva Farná Leporello. Díky, ahoj. Díky, že jsi zavolala. Čau.